Zdravím vás, dámy a pánové, na 22. partu hry Silent Hill 4 The Room. Teďka jsem byl, pokud si pamatujete z minulého partu, tak jsem byl prostrčit ten papírek z druhé strany, co jsem ukazovat nechtěl, ať zbytečně zase nezdržu. Takže jdeme si to přečíst, ale hodně mě znepokuje, že to je jenom půlka papíru. Kus potrhaného, jo, červeného, takže tam podle mě ještě druhou půlku někde budu muset najít. O ano, toho dne mě strašlivě bolela hlava a složil jsem se na postel. Možná, kdybych se podíval poblíž mé postele v ložnici 302. Tak bych ho našel. Teď mě bolí hlava každý den. Je to hrozné. Co to dělám? Květen 22. Ale bylo to napsané, že ten klíč se nachází v ložnici. Ložnice je tam. A kde to říkal? Někde u postele a čeho? Ne, to je telefon. To nechci. Rudý deník říkal pod mu posteli. Budu se dobejít. Aha, tu. A z ničeho nic se tady objevil. Hej, ta panenka tam, jakože. Seberte to. A to tam nebylo předtím, ne? Panenko na klíčence, na něm byli to 303. No. Takže 303. Takže jdeme do 303. Já jsem zase nenatačil, ty vole. Teda ne, stopky jsem si nedal. Konečně se posuneme v příběhu, já se omlouvám ještě jednou, že ten minulý part někomu to vadí, někomu ne, nevím, ale byl dlouhý a nic se tam nedělo, ty vole. Prostě fakt jsem... Ještě jednou se omlouvám. No a teď už se snad konečně posuneme v příběhu trošku. 303, takže musíme nahoru. Jo, nahoru vlastně. No a teďka vůbec nevím, ty vole, co mě čeká, nebo co. Už jsme nahoře, jo, třetí patro, dobré. 303, hej, 303, teď tam je alien, ne? Tam žije vedle hned. Jo. Takže teďka se půjdeme podívat k ní. Ty pičo, jsi se lekl. 303, jdeme na to. Hej ne, to mi ne, to mi neříkej, že on ji zabil. On ji fakt zabil, 20121. To už nemá ani cenu psát, já vím, že prostě to znamená 20 a 20 oběť. Hej, ale počkej, ale to vypadá, že ona žije. What the fuck? Předposlední oběť. Hej, my budeme mít úplně ten nejhorší konec, to ještě není konec hry samozřejmě, ale podle mě budeme mít ten úplně nejhorší. Ty pičo, ne, ona chcípla, a konec hry? Děláš si prdel? Hej, prosím, ať není konec hry. Ne. Ne, něco se děje, super, takže to vypadá, že... Ještě asi budeme mít šanci ji zachránit nebo něco, protože... Pičo, my jsme v bytě a teďka ty duchové tady, já se poseru. Já se poseru. Pičo, to nebudu hrát už teďka tu druhou půlku, no mé ne. Já nemám ani jednu svíčku, já jsem úplně v prdeli, jo. Úplně v prdeli. No a policajti. Hej, prosím, ať není mrtvá, ne? Teď něco zapiští zase. Já mám pes strach, vole, co se tady bude dít, ty vole. Hej, já nevím, jestli jsme ju mohli nějak zachránit nebo ne. Já jsem úplně lámán na takové věci a prostě neumím zachraňovat lidi. Já bych nemohl být Superman, vole. Hej, vidíte tam to u té lampy, tu? Tam u té lampy, no mé, tam vyleze ten duch už. Já to kašlu, já jdu, já nevím kam mám jít.
Wow, ne, ono je to zaspané. No a tak jako teďka, lidi, já prostě nechci to hrát. Já mám, kolik mám ještě času? 12 minut, 14... Vidíte to? Teď jsem se točil, ano, já jsem se točil a... furt jsem byl u těch... A to se teďka děje nějak často. Hej, já tam nejdu k té džuře, já nevím, co mám použít na něho. Já nemám tu svíčku, nic prostě, vole. Tak počkej, to chce... To chce se připravit takto. Jak to, že to nejde? Já tady nemůžu mít zbraň? Počkej, tak to je nějaká blbost, ne? Hej, ty lagy tady prostě. Já nechci lagy. To jsou nějaké dvě věci. Já teďka zrovna fakt nechci lagy, když se budou dít něco takového velkého. Takže to na chvilku. Tak lidi, jsem zpátky. Zkoušku se musím zapnout ty stopky. Tak dívejte se na to, ne? Vidíte to? Vidíte to? Toto bylo přesně v tom snu. To tady nebylo. Ten flek, vole. A z toho vyleze zase ten borec. Hej, ne, počkat. Jak vždycky, když vylezu z toho. Jo, aha, takhle to se točím, protože když se točím, tak uvidím tyto dveře. Já mám vždycky pocit, že vylezu takto na chodbu. Pak se točím. Jo, aha, já už vím co. Aha, to je takto. Já jsem si myslel, že to je nějaký v té hře, víte co, že to je tak udělané schválně. A teď jsem si všiml, že to je... Jsou ty dveře naproti, já jsem debil. Je tu zastrčený kus červeného papíru. A tam je vedle těch něco ještě. Nemyslím si, že bych se dokázal chránit, jde opravdu šilený. Dále už ho neudržím. Dvojsmysly VTV. Jeho síla nemůže být nijak změřena. Dnes jsem byl tak vyděšený, že jsem se zamknul vzadu ve skladišti. Hej, to je o tom duchovi, ne? Zajímalo by mě, jestli Aileen Galvinova v pořádku, nemá po něco, co se tu děje. Přesto je v nebezpečí, červenec je do 13. Hej, co to nějaký komiks? Talisman Sukuby. Karta s nějakým druhem děsivého démona na ní. Hej, já tam nejdu prostě, ne? Já tam prostě nejdu k tomu. Jaká co? Jaká karta nebo co? Nežer mi ty krupky. Přesně tak. Ne, tak já jsem se bavil s brachu, kdybyste na nevěděli. No ale jako co mám teď jakože dělat? Já tam nejdu prostě na to, já si to tu radši ještě obejdu. Víte co, všechno. Postupně. Hej, to tu taky nebylo, takový flek. Jasné, kanister plný oleje tě zajímá tady, že máš vole... What the hell? Křížička to teď postříká na krvi. Jasné, vole, to je jediné, co tě zajímá, vole. Tady to vypadá, tady je to v klidu asi, protože tady zase... Počkej, co to je? Není tu nic zajímavého. Takže tady nic asi. No a tady dívejte se, to je prostě zacpané, vole. No. No a co pak mám ještě tady? Ne, tu jsem byl teď, že? Jo. Mě zblblo. Tak. A tady je to taky v cajku všecko. Hej, tak nevím, jako tak asi budu muset za tím duchem, vole, nebo já nevím. Ale tam nechci, ty vole, nemám... Nic se neděje už. Už jsou všichni mrtví, vole, tak je klid. Najednou. No, dobré, no, tak se mi přemluvili a jdu tam. No. Ne. Nechci fotku, vy toto se podívej, co to znamená. Hej, ty vole, ne, prostě já už tady v tom bytě nechci být. Puste mě ven. Ne asi. To je prostě o rozum tady prostě být. Lednička, kdo nakoupil? Nikdo, vole, kdo by mohl? Když jsem tu jenom já.
A nějaký duch, vole. Ne, ne, už je to tu. Co to bylo? Já to jsem vyšel z té ledničky, tak to tak ukazovalo takovou... Ty piče, já vůbec nevím, co mám dělat, vole, ale absolutně. Tu je zase nějaká... Nějaký druh skvrny, když tak nad tím přemýšlím, tak to vypadá jako zlý demon. Ne, asi! Tady všecko vypadá jak zlý demon, vole. Já prostě nevím, co mám... Použít tu kartičku nějak? Talisman Tsukuby. Haluz jak cip. Co? To se ukázalo to tok? Co to k sakru? What the hell zase prostě? Poté co vykonalo rituál svatého přijímání, ostatní světy si začaly vynucovat cestu do jeho vesmíru a ten začal strašlivě narůstat. Ale tento vesmír je jiný než ten náš, má své limity. A v limitech tohoto vesmíru vládne jako král. A v nejhlubších části jeho království je jeho matka. Z matek je napsáno pro... Aha, tu jsou nějaké divité destičky tam a v... Aha, už vím co. Už vím co. Já už vím. A jo, jasně, tam dal ty destičky, vole, a borec se probere ze zdi, ne? To víš, jo, počkej, toto už nebudu asi potřebovat. Co ještě nebudu potřebovat, to si nechám. Naboje do pistole. Tak já zatím teďka budu používat hodně asi pistol, takže to nechám takto a ostatní. Máme 4? Ostatní říkám, ne zbraně. Máme 4 nebo 3? 4, super. A už my to nemáme, takže budeme muset něco nechat tady. Ale ten meč. Já vím, že dělám chybu, ale... Jo, prostě vidíte, tu panenku jsem vůbec neměl brát prý. Už u pan panenka, stará panenka získaná od muže sedět co na schodišti. Tam bylo napsané prostě, v žádném případě neberte panenku. No a já jsem ji vzal, že, demence. Jak mě to mohlo napadnout, když prostě... Zdroj je napsáno v prohlubni, zdroj. Já nevím teďka, co byl zdroj, vole. Já to nepoznám. Zdroj, počkej, to byl myslím toto. Ne. To? Jo, zdrojový poutač. Co tu máme? Pozornost. Aha, oko, tam je nakreslené, jsem si nevšiml. Tak tady jsou nějaké... Toto. Ty pičo, co se stane zase prostě? Vůbec nevím, co se stane, ale mám úplně bobky z toho jak cip. No jistě. Nějaká dura? Hej! Můžu si to uložit asi, že? No. Ty buď tam v té zdi pořád a nikam nechoď. Ani se neopovažuj prostě vylézt, vole. No a prý ten duch, co bude teďka nám tady chodit v tom bytě, tak to bude takový ten typ, kterého vidíme. Tak já nevím, jak ho mám vám popsat. On je tady myslím nejčastěji, takový prostě... Takový černý, jako nemyslím pleť, ale celkově. Nevím, přemýšlím, jestli v pořádku. No oni pořád mluví, takže je to jasné, že ještě budeme moct jí zachránit. Ale vůbec nevím, kde se teďka objevíme. GTFO! Nemocnice, pičo, nemocnice! To je jasné, ty světla poznám prostě. Hej, já jsem nevěděl, že tady vůbec... No, tak to je jasné. Já jsem nevěděl, že tady vůbec nějaká nemocnice je. Tak to běž do hajzlu. Co tam dělá hovado? Ty buzno stará. Tak to ne. Já teď před ním budu zdrát, ne? Tak to jdi do hajzlu, ha. Tak to si běž... To běž do prdele, vole. Aha, a já jsem si debil nevzal ten, že? Já budu muset ještě do bytu. Počkej, ale kde mám díru? Já budu muset najít díru. Vidíte, jak se to roz... Vidíte to, jak se to?
Já mám jenom u sebe pistole, nechci plitvat. Ještě zvláště ne na tady ty chuje. No a tak tam se nevrátím teda. To ani nad tím nepřemýšlejte, že bych se tam... Jasné, zase všecko rozbité. Proč ne? Počkej, já se musím vybavit. No, teď to jde. Prostě nemocnice, takže sestřičky určitě, samozřejmě to je kolečko a postel, s tím musí poslat pacienty. Nevím, jestli jde v tohle pokoji. Lékárna, super. Nápoj výživný. Hodí se vždycky. No nic lidí, určitě nemáte rádi tady tuhle větu. No, vidíte, už to začíná. A teďka mi nebudou nabíjet ty životy. Emergency room. Emergency room. Takže já budu muset, já nevím, ty vole, jsem úplně v prdeli. Já bych teďka chtěl nejradši, kdybych našel tu džuru, ale... Nůž na papír. Těžko použitelné jako zbraň, no. Takže to určitě používat nebudem. No nic, určitě nemáte rádi tuhle větu, ale budu muset ukončit part. Budu nahrávat dále, takže nebojte se a... V příštím partu budeme řešit nemocnici a teďka budu muset stejně najít džuru, takže budu muset hrát ještě další 15 minut. Takže díky za pozornost, za všechny lajky, komenty a tak dále. A mějte se, díky za všechno a čau.